Máma. Kuďku, děj paci, paci. Paci, paci. Ty papáš? Tak papej, no. Ham. Jak jsi veliký? Tak. A jak se máš? Tak. A kde máš ouška? Tam. Maminka má taky. A vlásky? Kde máš? Tam máš vlásky. A maminka má taky vlásky. A jak dělá auto? Auto? Co tam je? A jak dělá pejsek? A kočička? Čiči. A kačenka? Gaga. A jak dělá včelka? A ptáček? Ptáček. Tam venku lítá ptáček, víš? Řekni táta. A děda? A babička? Baba. A maminka? Máma? Co tam máš? Myčko, jak se máš? Tak. Jo, pošli pusinku. Jak pošleš pusinku? Jo, tam máš knoflíky. Máš tam knoflík. No máš, víš? Jo, máma taky. A zaspívej, Kubičku, La. Kubi, zaspívej. Kubičku, zaspívej. La. A zatancuj. Tani. A la. A jak děláš se včelka? Co to má? Kubi. Tak řekni pá. Řekni pá. Ještě řekni pá.